Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa a dneska to konečně bude zase Terraincraft, který se vám asi nejvíc líbí ze všech sérií, má to neskutečnou sledovanost. No a dneska samozřejmě zase budeme pokračovat a tím třebíč do mý hlavy. I když se to moc jakoby, jsme furt v třebíči, takže to je prostě tak, když to člověk staví podle reality, no. Co se tady změnilo? No, změnilo se tady toho docela dost, jo. No to, já jsem myslel, že málo, ale ono fakt hodně. Takže, my jste v minulém díle viděli, možná ani ty podchody jste neviděli. Ale i když to jo, to jste viděli. Jenom jsem tady udělal výtahy, což myslím, že jste neviděli. Tady ten, že vlastně ten výtah je i tady, na téhle budce. A vlastně pokračuje takhle sem, to tam nebylo. Myslím, že tam nebylo, no, radši, že je tam podchod jiný, no. No a samozřejmě, už se to teda tady prodloužilo, tady ty stromy pokročily až dál dozadu a je tady vlastně takový nový autobusový nádraží s tím kruháčem, samozřejmě, jak je tam v realitě. Takže tady se nám prostě prodloužilo takhle nádraží a k tomu ještě nám tady přibylo tohle, tak já vám to teď ukážu teda. No, v realitě jsou tam 4 zastávky, musíme to zmenšovat, takže jsou tady jenom 2. Možná jste ani neviděli, jo. Jsem vám říkal, že tady budu dát elektrický tabule, tak ty už tady jsou. Krásně daní. Takže to ukazuje, tady jede rychlík Brno. A tady zase naopak jede rychlík do té Jihlavy. To je úplná kravina. To je kravina, to hned spravím, protože ono to nejezdí do Jihlavy, ono to jezdí do Plzně, že? Takže to tam opravíme. Tak, takhle bych to viděl, takže to jezdí do Plzně. Hlavního nádraží, jo, tabule takhle hezky blikají, takže takový pěkný efekt. A tady vlastně nám jezdí osobák do Brna, kde tady stojí, tam jezdí Hydra s řidičákem. No a tam ještě bude jedna tabule, kde jezdí ta Regina. No, což vám taky můžu ukázat, vlastně jsem udělal svůj vlastní skin na Reginu. A vlastně je to větším rozlišení Nightbird. A bude to v té nový 4 verzi, tak já to tady hezky položím. No prostě takhle, dejme tomu, že to je spojený. Jo, takže takhle je krásně nová Regina. Tady kočárky, je to pro kočárky, tady tyhle ty, prostě je to lepším rozlišení udělaný líp s lepšíma barvama, takhle regionová a dokonce tady krásně máme i do Jihlavy, záměrně pro tuhle trať, jo, takže se to tam dostane záměrně pro tuhle trať. Já vám teď teda ukážu už to hlavní, tady máme krásný autobusový zastávky, které vypadají takhle i s lavičkama, které sice trošku levitují, to ale nevadí, s lampy, zastávky, jo, značník, takhle vypadá zastávka, vždycky takhle u toho. Strom, tady je to stejný a tady to vlastně úplně stejný taky, jenom tady není strom, ale jenom tady je lampy. Tady máme ten kruháč, který vypadá takhle, takže takhle vypadá kruháč. Tady máme udělaný zase nějaký popelnice, samozřejmě barvy podle reality, jak to jde postupně, já jsem na to prostě strašně divný, že to musím takhle přesně dělat. No a tady nějaká na elektriku, tady ta blbost. No a tady hned máme takhle stěnu, nějakou protihlukovou a tady už nám to takhle pokračuje i dolů, takhle po schodech. Kde asi ještě to trošičku někam dál povede a tam bude kamion třeba, aby to tam nebylo vidět dál. No, takže tady máme takhle krásně keříky, strom malej. Jo, jež doma, tak bych to neměl ukazovat. No a prostě jsou tady udělaný schody dolů. To by bylo asi tak z toho nádraží všechno. Jo, dokonce ještě samozřejmě tady na kolejích, já nevím, proč jsem to v minulém díle neudělal, tady z téhle série, že jsem vlastně udělal i tady ve středu, no to zní tak divně, i ty bloky tady, že jo, protože proč by to bylo jenom na krajích, to má být i uprostřed, takže to teď vypadá o dost víc reálně, že vypadá to vážně jako koleje. Ten štěrk je tam nahoru, takhle hezký takový kopeček. Tady je to hodně už pokročený, jak si můžete všimnout. Tady je to stejný, tady se to nějak nezměnilo v podstatě. Jenom jsou tady přidané lampy, dokonce i na tady ty elektrické sloupy, což je tam samozřejmě taky. Jo, a to se mě vlastně napadlo, když jsem to viděl, že to taky můžu udělat. Tady už teda je dodělaná i nějaká krajina. Plot je tady krásně prodloužený až semka. Takhle, tady už máme nějaký trošičku už hnusnější štěrk. Je ze zarostlin, že to je trošku. No a tady prostě jsou udělaný stromy a je to napojený takhle k tomu baráku. Zase jsou tady samozřejmě udělaný popelnice, to nesmí chybět. Vlastně tady to jste už neviděli, tady krásně už je to udělaný. Jo, tady jste viděli naposledy tenhle dům. Tady už je tady udělaná takhle krásně celá ulice. Jo, lampa, tady máme prostě takový červený briky. A takhle tady máme další, takovýhle už divnější, tam se chodí takhle. Po schodech nahoru do toho baráku. No, tady máme samozřejmě strom. Tak, tady máme další. A další. Takhle to tam reálně je. Tady máme už na druhé straně taky další baráky, ale ještě jsem tady možná udělal to parkoviště, který tady je. Jo, to si myslím, že tam taky v minulém díle neměl. Tady jsou teda další baráky, takže tady máme takovýhle už takový historický.
barák, to je takový plochej, zajímavý. Tady to možná i patří k tomu, ale nevím, co to je, ale vypadá to takhle. Tak jsem to tam vlastně postavil. Tady máme další zda garáží takovouhle. No a tady to samozřejmě už pokračuje, že jo, dál, tady jsme byli, ale ještě jsou tady udělaný baráky, dva další. Takže tady máme takovýhle zelený. V realitě jich tam zase, než tam k tomu dojdete, je asi 20, ale to je jedno. Máme jsme v Minecraftu, takže to takhle muselo být. Jo, i tady, ještě vedle toho je další a to se sem vlastně nevešlo. Jo, takže tady máme prostě jednoduše. Takovýhle zelený, sice v realitě to sice není rohový, ale tady se to prostě tak muselo udělat. No a tady máme takovýhle, který se mi strašně líbí, vypadá tak zajímavě. Tady už je samozřejmě prodloužená silnice a dokonce i tady další silnice vedle toho. A to by asi mělo být všechno. No a co my dneska budeme dělat? Vzhledem tomu, že tady ta strana je extrémně hotová. Jediný, co jako chybí tady v téhle lokaci, tak je tady ta strana. Protože já, když tady člověk pojede vlakem, tak se podívá semka a tam nic není. Tam je prostě propast. Takže to my dneska prostě budeme dělat, pokračovat s tím. Ve silnicí a tak dále. Takže já to prostě nějak dám dolů, i když se docela bojím, protože tady už není moc velká odchylka. Takže to je takový blbý, no. Ale snad to nějak vyřeším. Ale já bych viděl, že já se tady postavím nějakou silnici. No. Tak jo, silnici mám teda nějak rozvrženou. Jediný, co je teda jako takový menší problém, je to, že jako oni se tady, do tohohle třeba, do tohohle prostoru, mají vejít dva baráky. A to tam jako nevím, jak narovnit. Jediný, co mě drží tak jakoby v pohodě, tak je to, že vlastně tady bude takový jeden barák, který ty dva bude zakrývat. Tady mi to zase takový problém nedělá narvat, tady to asi tak nebude jak velký problém, ale tady zase je křižovatka, no prostě. Bude to zajímavý, no tady ten chodník je jen tak orientální, protože tady ještě nějaký kopeček. No a já bych si tam začal tady udělat rovnou nějakou trávu. Tak jo, takže tady ten terén teda ve středu mám. No a teď tam teda postavím už nějaký barák rovnou, to nemá asi nějak cenu. Tady kdyby něco je křižovatka, tam to nebude vidět, takže stejně to je úplně jedno. No, takže bych ten barák začal asi tady. Kdyby něco, tady není reklama z toho důvodu, že ona se trošičku při takový nehodě se rozbila. Reálně jsem tady třeba klikal 10 minut, než mi ten obraz padl. Jsem myslel, že už to normálně vzdám, no dobrý, takže o 10 minut později jsem naklikal krásně reklamu, takže jsme zpátky, výborně. Už jsem myslel, že u toho umřu, takže tam použiju tady tohle. Takže okamžitě tady budou dveře jednoblokový, jo, musíme to fakt hodně zmenšit. To je málně fakt jak naschvál, takže to tam nevyjde o ten jeden blbej blok, to není možný ani ne. Dobrý, já to nějak vymyslím, prostě nedá se hodně dělat. Myslím, že to ještě dopadlo docela dobře, musím říct. Čekal jsem to i horší. Je to pohra podle mě. No, jako tohle tam vidět jako nebude, no. To je takový jako... Vypadá to trošku divně, ale nechápete, jak to chci udělat. Ani já to nechápu, že vy to nemůžete chápat už vůbec. No a teď si tady asi jdeme udělat nějakou prostě trafiku. Myslím, že to je docela v klidu. No a teď ještě doděláme nějaký reklamy, to samozřejmě nesmí chybět, na žádný trafice. A tak v pohodě, jo, to je zajímavý. No ale myslím, že se mi trafika docela povedla, nakonec to vypadá strašně, ale strašně reálně. No a teď teda můžeme pokračovat dál. Tady ještě je takhle tráva, že to tam rovno můžeme takhle vykopat. Takže to bychom taky měli. Budeme muset udělat okna, když tam nejsou jakoby. Jo, když tam v realitě ty okna nejsou, protože tam je ještě takhle ještě další takový výklenek. No, tak já si je tam dodělám, aby to vypadalo líp prostě, nedá se nic dělat. Takže jsem to teda upravil, dal jsem sem ten plot samozřejmě, dal jsem dovnitř dokonce i NPCčko. Plank jsem tam dal jenom takovýhle vyvýšený stejný trošičku, no to je teda všechno, co jsem na tom upravil, takže trafiku mám teda už kompletně hotovou. No a teďkon mě jediný co stačí, když tady to všechno máme, tak postavit další barák. A potom bych si ještě načetl silnici semka dál. Tak jo, takže já jsem se tady pokročil s dalším barákem. No, který má zajímavý barvy, vlastně jsou jenom zelený, což tady hned vlastně jsou na rohu i dveře. No a já se rovnou musím takhle dát jinou zelenou. No to vůbec jako. Já to vidím asi tak, že tady to bude muset vyřadit a udělat si to prostě podle svým. Takže to je neposlední.
takže teď bych si to udělal asi ve stejné velikosti, jako tady tohle. Tak jo, takže tady zase hotový, no ale teď tam mně přijde, že je strašně, no je prostě větší tady tohle, takže já to vyvýším, tady to, na to je prostoru dost. A ještě tam je taková jakoby tmavší střecha, je, a tady to myslím, že to tam úplně takhle jako sedí. Další barák postavený. Ještě tady můžu dát potom, můžu sem dát ten nápis potraviny a smíšené zboží. No, jediný cedulky, který se sem hodí, tak samozřejmě jsou asi ty emeraldový, že jo. Tak jo, udělal jsem si rovnou tady i další barák a rovnou jsem tady dokonce udělal i jakoby jiný barvy tady toho, že jsem tu tmavou přesunul do prostředka a dal jsem sem světlou, takže teď už to vážně vypadá jak úplně v realitě ten barák. Teď už bych začal dávat okna na ty baráky. Takže jo. To bychom měli, tady to vážně vypadá jak doopravdy, teda když se nedíváte na ten další rok, tak to vážně tady vypadá jak doopravdy. To je hustý, protože ta trafika tomu dodává strašnou realističnost. No, máme teda hotový tři baráky za dnešek a tady tu prodlouženou část. Já bych viděl, že si tady možná uděláme ještě jeden barák. Aha, 2022, tak najednou ten barák trošičku zežloutl, má je žlutej. Tak jsem to hned teda představil, no a teď jdeme teda už rovnou, můžu udělat tu barvu, kterou má tam ten barák. Tak jo, mám teda tady barák hotovej, takže takhle vypadá. No a tohle bych s barákama skončil, udělali jsme se tady další takovouhle větší uličku. Ještě kdyby tam byl další barák, tak už myslím, že to tady vypadá, i tady z toho pohledu už to začíná vypadat líp. Ještě až tam budou další baráky, tak myslím, že to bude ještě lepší. No, teď teda bych to viděl tak, že ještě se tady uděláme silnici dolů. No, nevím, jak to je prudký, ale já bych typoval, že tady se musíme dostat na stejnou úroveň. No, takže to by teda bylo. Tak tady to pokračuje dál, ale já myslím, že už je to docela dlouhý to video. Já to zase nechci moc protahovat, takže já už bych to teda pro dnešní díl ukončil. Něco jsme si tady udělali, spíš to zase bylo u té ukázce, než o nějakým děláním. Říkám, ono je to, dá to fakt hodně práce, když to chcete dělat takhle, takže to jako nezabere nějak. Takže to jakoby toho člověk moc v tom videu nemůže udělat, no. Takže já bych se teda dneska s vámi rozloučil. Pokud se vám tady to video líbilo, můžete dát like a odběr a naschledanou.